Nikdo nesmí šlápnout vedle, kouzlovat, že je loci do zadku. Výborně. Špinavé klapy, i kdyby vás loudil, prosil, nepouštějte ho, jistě by vás Kájo sežral. A co já, nešťastná maminka, co já by jsem si bez vás jenom počala? Neboj, maminko, my jsme hodná kůzlátka, my vlka nepustíme. Tak žádné zlobení, já Pusinku, jo, Kájo. Kájo, pojď. Mami, a přineseš nám mlíčko nebo smetánko? To víš, že přinesu, Kájo. Kájo. Na petlici a honem utíkej. Ráda, maminko. Tak víš co, vlku, já jsem chtěl pochválit, jak jsou děti hodný. To se přece sváťo, podívej se na to drzula. Víš co, my ti, vlku, něco za to dáme. A co to bude, páreček? Ne. Nočníček, jo. To jsem zapomněl. Hájí, hájí, hájají, hájduli, aby si miminka čekala do toho tři vajíčka. Hurá! Vlka očička, ty mám rád, ty miluji. Ostudo, víš co? Je domácí vajíčka, mňam, mňam. Děti budou za chvilku soutěžit. Vykouříme bombonky, zaspějí tu svoji a jdeme. Ale já mám rád. Mám mrtvičku? Pojď ven, pojď. To dej miláčku králičkům, jo? Co to je? Hop. A pojdeme za kozičkou, jo? Pojď. Tak nevadí, když to spadne, si držujeme klidně ručičkou. Super krása. Šikulky, teda gabčata prsa. To už je připravená potom na ten taneček. Ten nás čeká. Hnedka po soutěži se zatancujeme. Kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce.
Učila, že kdyby od ní právě těch prvních pár dnů, kdy produkuje mlezivo, což je to první mléčko, které každý savec musí dostat, tak by si ten stroj nenechala jakoby nasadit a toužila by potom, aby jí vysávalo vlastně to jí mláně. Jde o to, že to mlezivo... Malá, jo? Mhm. Tak. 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 T